členy v angličtině. Jde to i snadno a rychle. Hi, Adam Carson here a vítejte. Jak jste si nepochybně všimli, dnešní video bude v češtině. Protože bych chtěl všem svým českým studentům trochu objasnit, jak se to má s těmi zpropadenými členy v angličtině. Hurá! Před! Myslím, že čeština je na to vhodná, protože z mojí zkušenosti to lidé nejlépe pochopí a zinternalizují, když máme možnost překladu a porovnání angličtiny s češtinou. Ještě bych řekl, že v tomhle videu bude řeč o členech a podstatných jménech v jejich standardní běžné formě. To znamená, že se nebudeme bavit o tom, když je podstatné jméno modifikováno třeba přídavným jménem anebo zájmenem. OK, to bychom měli. Nevím, co dělám, pojďme na ty členy. V tomto videu se budeme věnovat dvěma typům členů v angličtině. Jde o určitý člen, definite article, a neurčitý člen, indefinite article. Určitý člen, the, je nejčastějším slovem v celé angličtině. Neurčitý člen, a, je na 6. místě a neurčitý člen, n, je na 32. místě, takže se opravdu vyplatí jim rozumět. Koukněmeš na a, n. A, n jsou neurčité členy a používáme je, když nemluvíme o žádné konkrétní věci. To asi smysl dává. Ale aby to člověk snadně udržel v hlavě a použil prakticky, tak se mi osvědčilo následující. Přeložte si en jako nějaký jeden, nějaká jedna nebo nějaké jedno. Slovo nějaký nám vyjadřuje tu neurčitost a jedno nám zase říká, že to musí být jednotné číslo. Takže například I want an apple. He drives a car. They demand a refund. Teď k určitému členu. The nebo the. Pravděpodobně jste slyšeli, že určitý člen the nebo the se v angličtině používá, když máme na mysli něco konkrétního. Super, to je pravda, ale zase je to moc složité na to, aby to člověk držel v hlavě, když se snaží vytvořit větu, když si s někým povídá. Skvěle se mi u studentů proto osvědčilo následující. Jednoduše se přeložte the jako ten, ta, to a nebo ty. Takže chci to jablko. I want the apple. Řídí to auto. He drives the car. Vyžadují ty lístky. They demand the tickets. Výhodou této metody je, že si studenti pak méně pletou to versus toto. Protože podobný vztah má angličtina taky. Ten, ta, to, ty je the nebo the. Tenhle, tahle, tohle je this. A tyhle je these. Takže to není, nebo to a tohle není totéž. Není totéž. Dává to smysl? Zapomněl jsem snad na něco? Dejte mi vědět dole v komentářích pod videem. Kdybyste chtěli zapracovat na své mluvené angličtině, zkuste můj 90-denní kurz na accentartisan.com. Koukněte na to, zaregistrujte se, je to zdarma a když vás to chytí, za 3 měsíce budete mluvit jako Angličan a nebo Američan. Perfektní. Jinak to bude pro dnešek vše. Doufám, že všechno dávalo smysl. Děkuju moc za vaši pozornost. Nezapomeňte video olajkovat a kanál odebírat. Já se budu těšit příště, pravděpodobně zase v angličtině. Mějte se, na viděnou.